Na již tradiční výstavu svých výtvarných prací pozvali všechny zájemce žáci základní umělecké školy. Od pondělí 17. do pátku 21. června byly na nové adrese Šafaříkova 24 k vidění rozličné výrobky žáků všech věkových skupin, od těch nejmladších až po pokročilé studenty a absolventy. Děti zde představili nejen své kresby či malby, ale také nejrůznější koláže, výrobky z keramiky i díla vytvořená dalšími výtvarnými technikami pod odborným dohledem paní učitelky Marie Mertové. Mezi témata letošní výstavy patřilo použití písma v malbě nebo portréty. Vystaveny byly také práce bývalého studenta Jana Novotného, který dnes ve studiu výtvarného umění pokračuje na vysoké škole v Ostravě. Od 1. července 2019 nabývají účinnosti obecně závazné vyhlášky města Hustopeče číslo 4 o místním poplatku za lázeňský a rekreační pobyt a číslo 5 o místním poplatku z ubytovací kapacity. Týkají se poskytovatelů ubytování v Hustopečích i všech, kteří do našeho města přijíždějí na dovolenou, rekreaci a podobně. Na webových stránkách města aktuálně najdete vysvětlení vyhlášek pro plátce i poplatníky. V oddílu Městský úřad je pod důležitými odkazy přístupné i kompletní znění obou vyhlášek. Tento týden byl na letním koupališti nainstalován nový bazénový zvedák Delfín. Zařízení české výroby nepotřebuje žádnou elektrickou energii na pohon, je napájeno pouze za pomocí tlaku z vodovodního řadu. Je na něj napojena hadice a zvedák je na principu pístu schopen zvedat zátěž až do hmotnosti 120 kg. Bude sloužit nejen vozíčkářům, ale také všem, kteří jsou hůře pohybliví, například kvůli vyššímu věku nebo váze.